Václav Michalský, Chrám smíření, část první, kapitola šestá. Krásnou Ninu, malou pihovatou Věročku, nenápadnou snajperku Lizu a kuchařku s červenými tvářemi Nusiu propustil velitel nemocnice z důvodu zlepšení zdravotního stavu. Propustili definitivně z armády nikoliv proto, že by to bylo objektivně nezbytné, ale z toho důvodu, že válka končila a starému generálovi se nechtělo riskovat životy mladých bezdětných žen, zkrátka je na své triko ukryl před palbou. Alexandra zůstala ve stavu z důvodu absolutního nedostatku sálových sester s vyšší kvalifikací v nemocnici. Lépe řečeno, byla jedinečná svého druhu, takže ji nebylo možné uvolnit, navíc proto, že proud těžce zraněných nerůstal každým dnem. Dá to bylo tak, že snajper Líza s průstřelem levé části hrudníku a kuchařka Nusia s průstřelem ramene navždy zmizely z jejího života a osud krásné Niny, která přežila operaci plic, a mladinké Věročky, která měla zraněnou holení kost levé nohy, se ještě několikrát protnuli s jejím osudem. Když opouštěla Nina nemocnici, vzala si sebou krabici Chanel, ale flakon s parfémem zapomněla ve stolečku. Toho večera, kdy všechny uslyšeli o smrti Fjodora Petroviče, mrtvý generál již letěl k pohřbení do hlavního města a byl někde nad Kyjevem. Velitel nemocnice Ivan Ivanovič se hned dovolal na štáb armády, o čemž informoval Ninu, takže odjela do Moskvy za Fjodorem Petrovičem, k jeho matce a jeho dvouletému synovi z oficiálního manželství. Alexandra jí pro všechny případy dala Nadinu adresu a adresu své nemocnice. Doufala, že se s Ninou někdy setká a vrátí jí flakon Chanel. Parfém od té doby nikdy nepoužila, ale flakon si prohlížela. Měla jednoduchou pravoúhlou formu, ale byl nějak záhadně elegantní. Hledíc na flakon z neznámé Francie, Alexandra vždycky myslela na svou sestru, nejasně si představovala daleké země a neuměla si představit, že se někdy tenhle pravoúhlý, neuvěřitelně elegantní flakon obrátí proti ní jako nezvratný důkaz, nezvratné svědectví. Konec šesté kapitoly.